Přátelé, v Japonsku jsem 9 let, miluju Famicom, miluju retrohry, miluju, to už všechno víte. Ale co se mi povedlo sehnat? Vyloženě odpojit, dá se říct. Odpojit se mi to podařilo. To je tohle. Prosím vás, já bych zkusil udělat takovou soutěž. Malou. Znáte mě. Soutěže nikdy jako u mě nefungují, protože vždycky se tak všechno podělá. Ale zkusme to. Mám tady tohle, jsem pořídil. Je to prostě po 9 letech. Poprvé jsem na to narazil. Můj šéf na to nenarazil. Díky tomu, že jsem na to narazil sám, samozřejmě rychlejš. A tohle, to je prostě, to je svatý grál. Je to v podstatě bezcenný nejspíš, ale sběratelsky je to něco, co v podstatě jako hned tak neseženete. Jo? Jak říkám, prostě já pracuji v retro scéně a poprvé jsem na to narazil. Prosím, jestli to je vidět, doufám, že jo, prostě podívejte se, kdo napíše, proč mám takovou obrovskou radost z téhle věci, tak mu pošlu nějakou pěknou hru. Normálně v obálce, jako bez žádných toho, prostě to tam naperu, ono to stojí asi 20 korun. Tak prosím vás, tohle, jo? Máme soutěžní, já, to jsem rád, dneska máme i soutěž, ty vole, jsem vůbec nečekal. Takže tohle, proč jsem z toho tak úplně vyjetej? Co to je?